Máte tu hezká děvčata. Skoro jako v Hollywoodu. Dobrý den. Dobrý den. Je tu krásně. Jsem Petr Glebský, policejní inspektor. Chinkus. Těší mě. Už jste tady dlouho? Mám tuberkulózu. Lékaři říkají, že mi prospěje jedině horský vzduch. Horský vzduch je opravdu dobrý lék. Už nás asi volají k obědu. Vy nepůjdete, pane Chinkusi? Času dost. Co to děláte? Chcete si zlomit vás? Dovolte, abych se představil. Poručík kybernetiky Simon Simone. Směšné, co? Pohov. Policejní inspektor Petr Glebský. Jsem vlastně fyzik. Poprvé po 4 letech na dovolené. Projekt Midas. Slyšel jste o tom? Přísně tajné. Chci tady trochu lozit po skalách. Ale vůbec se k ním nemůžu dostat v tom sněhu.